Fotbalisté ASK Lipůvka se loni zachránili ve třetí třídě a letos si vedou přece jen o poznání lépe. Ve druhém kole, kterým se zahajovalo, sice 11. srpna prohráli v Kořenci 2-1, autorem branky byl v 78. minutě Jan Husár. Ve druhém utkání 17. srpna po celé utkání dotahovali, když do vedení šli hosté z Setkovic. Nakonec však uhráli plichtu brankami Martina Hlouška z 21. minuty a Michala Macko z 50. a 74. minuty. O vyrovnání se postaral Radek Sedláček 2 minuty před koncem utkání. 25. srpna doma rozvrtili Ostrov u Macochy 8-0. Branky dali nejprve ve 2. minutě Radek Sedláček, Martin Hlouček přidal 4 a to v 18., 60., 61. a 69. minutě. Ondřej Pospíšil dal 2 branky a to v 65. a 84. minutě a Michal Macko 72. minutě. V 5. kole 1. září vyhráli 3-4 v Benešově. Branky Lipůvky dali Martin Hloušek, 39. minutě, v 41. a 79. minutě dal 2 Tomáš Hochman a Jan Hanus se trefil v 69. minutě. V 6. kole 8. září před naší kamerou vyšli zcela na prázdno, když prohráli 0-3 s Výskami. V 7. kole si spravili trošku chuti, když dovezli 3 body za výhru 2-3 z Kotvrdovic. Branky dali 13. minutě Robin Bohatec, v 57. minutě Marek Frička a v 89. minutě Robin Bohatec. V 8. kole 22. září remizovali 2-2 s Voděradami, když už prohrávali 0-2. Branky znamenající vyrovnání dali v 79. minutě Roman Skovajsa a v poslední minutě utkání Robin Bohatec. 28. září utrpěli ve sloupu porážku 5-1, když jedinou branku Lipůvky dal ve 24. minutě jako Pospíšil. 6. října vyhráli 6-2 nad Svitávkou. Branky Lipůvky dali Jakub Pospíšil v 9. minutě, Ondřej Pospíšil v 49. minutě, v 59. minutě si hosté dali vlastní branku, v 62. a 84. minutě se trefil Michal Macko a v 67. minutě Jakub Kristýn. 11. kolo se hrálo 13. října a ASK Lipůvka v něm vyhrála v Knínicích 2-4. Branky dali Michal Macko ve 20. a 66. minutě, ve 30. minutě Martin Hloušek a v 45. minutě Tomáš Hochman. Ve 12. kole 20. října doma remizovala ASK Lipůvka s Vavřincem 2-2. Obě branky domácích vsítil Michal Macko. V 13. kole měli volný los. V dalším utkání byla dohrávka 1. kola a v ní doma prohráli s Vránovou 3-4. Branky Lipůvky dali Ondřej Pospíšil, Roman Štejer si dal vlastní a Robin Bohatec. V posledním 14. kole se střetli opět s Vránovou, ale tentokrát je u nich uštědřili jim porážku 0-2. Obě branky Lipůvky dal Michal Macko. ASK Lipůvka přezimuje na 5. místě z 21 body. Soutěž 3. třídy okresu Blansko vedou Knínice s 32 body. Poslední je Benešov s 1 bodem. Fotbalisté Sokola Chučice hrají 4. třídu a v 1. utkání 10. září prohráli v Oslavanech 8-1. Branku Chučic dal Tadeáš Vermouzek. Ve 2. kole 17. srpna prohráli doma s Říčanami 0-3. Ve 3. utkání podzimu 28. srpna prohráli v Příbrami 4-2. Branky Chučic dali Jan Vlček a Pavel Kolář.
Ve třetím utkání 31. srpna prohráli doma s Vevelskými Knínicemi 0-3. 8. září prohráli ve Střelicích 8-2. Branky Chučic dali Pavel Kupský a Jan Vlček. V 8. kole 22. září prohráli v Zakřanech 8-2. Obě branky dal Jan Vlček. V 9. kole 29. září prohráli s rezervou Vevelské Vytýčky 1-5. Toto utkání sledujeme na obrazovce. Branku dal David Vrzal. V 10. kole 5. října v Nové Vsi prohráli 7-1. Branku Chučic dal Martin Ryšavý. V 11. kole prohráli doma s Buškovicemi 0-7. Ve 12. kole 19. října prohráli s týmem Šatlavy 5-0. Ve 13. kole získali první podzimní body výhrou 4-2 nad rezervou Modřic. Branky dali Marian Olšina, Marek Válch, Tomáš Leicher a Jiří Velička. V posledním hraném utkání podzimu byla dohrávka prvního kola a opět vyhráli tentokrát 2-1 nad rezervou Troubska, čímž velmi potěšili domácí diváky. Branky dali Marek Válch a Tomáš Leicher. Přezimují sice poslední, ale na předposlední Příbram mají ztrátu jen 3 body. Soutěž vedou Veverské Knínice s 28 body.